básně, dobré básně, a kromě toho, když přečtu si, tak v každém slově najdu poezii a to mě zvedne, takže okamžitě skloním se k tobě, řeknu miluji tě, miluji tě. Vladimír Doležel, Jaroslav Drečka, Bohumil Hanulík, Drahomír Janík, Vojtěch Ota a Gustav Krkoška. To jsou jména výtvarníků, jejichž výtvarná díla zdobí od pondělka Městskou galerii Otrokovice. Až na posledně jmenovaného tvoří výtvarníci svá díla už v uměleckém nebi. A i proto se výstava jmenuje Malovali tady s námi. Já mám někdy takový pocit, že zejména mladší generace se domnívá, že život začal teprve s jejím narozením, ale to všechno, co my prožíváme, už tady v minulých generacích mnohokrát bylo. A my jsme cítili takovou, jakýsi dluh, že ti naši předchůdci, kteří tady malovali s námi, jak se jmenuje výstava, už tu nejsou a nemůžou se ozvat a přinést své díla. A tak jsme se domluvili s kolegama ve spolku Rozumění, že uděláme výstavu těch, kteří už nežijí. Sehnat výtvarná díla dalo organizátorům skutečně zabrat. Jednak bych si dovolil upozornit na knihu Zastavit chvilku čas, kde je popsaný výtvarný život v Otrokovicích v uplynulém období, včetně fotografických titulů. A my jsme tyto obrazy soustředili od rodiny, které naštěstí to jako nevyhodili po smrti těch autorů, nebo to nějak prostě nezaložili. A všechny tyto věci jsou u nich k dispozici, takže nebyl by problém udělat výstavu třeba i 10x větší. Jen čáneš mouhy barevy vzorkovnice, a kromě toho, když malbu prohlédnu si, duše malíře v barvách svítit musí, a to mě zvedne. Takže okamžitě skloním se k tobě, řeknu miluji tě, miluji tě. První rok ostrého provozu má za sebou turistické informační centrum v Otrokovické Besedě. Co se za uplynulých 12 měsíců podařilo a čím provozovatel počítá do budoucna, jsme se zeptali přímo ředitele Otrokovické Besedy. Já si myslím, že spokojenost je na místě. Já jsem tedy spokojen. Za tu dobu, za těch 365 dní nás navštívilo přes 11 000 návštěvníků. Vyřídili jsme kolem 1300 telefonických dotazů a když se to tak propočítá, dá se říci, že je tady každý den docela rušno. Jaké služby nabízíte? Kromě samozřejmě informací, které poskytujeme buď to přímo příchozím, nebo telefonicky, nebo prostřednictvím e-mailu, tak nabízíme také doplňkové služby, například kopírování, foliování. Mohou si zde klienti vyřídit fotozakázky, mohou si zde nakoupit turistické předměty a spoustu dalších věcí. Je něco, co byste vyzdvihl za rok působení Turistického informačního centra? Tak asi největší radost nám udělalo zřízení sezónního pracoviště v Otrokovickém přístavu, který nabízí informace především cykloturistům, protože je v těsné blízkosti cyklostezky, a samozřejmě i dalším návštěvníkům Otrokovic. Možná by bylo vhodné připomenout i provozní dobu infocentra? Provozní doba infocentra je vlastně ve všední dny od 8 do 12 a od 13 do 18 hodin. V sobotu potom od 8 do 12, v neděli je infocentrum zavřeno. Ale sezónní pracoviště v přístavišti Otrokovickém, to má zase otevřeno i v sobotu, i v neděli od 10 do 16 hodin. Chystáme prodloužení pracovní doby až do 18 hodin. Funguje zde pořádný předprodej vstupenek pro představení v Otrokovické Besedě? Samozřejmě, představení v Otrokovické Besedě patří pochopitelně k stálým službám Turistického informačního centra, ale kromě toho zde mohou návštěvníci také zakoupit vstupenky na představení firmy Ticket Art.
Samozřejmě, i když jsme spokojeni s tím, jak Ticko funguje, tak i do budoucna máme v hlavě nějaké nápady, nějaká vylepšení, ale to už bych si nechal až jako překvapení pro ty, kteří nás přijdou navštívit. Mezinárodní projekt Edison opět zavítal do Otrokovic, tentokrát přímo na půdu místního gymnázia. Z několika zemí z celého světa přijeli gymnazistům přednášet zahraniční studenti. Vše samozřejmě probíhalo v cizím jazyce. Projekt Edison je tradiční a pro jeho oblibu ho realizujeme každý rok. Nové je vždycky to, že přijíždějí stážisté, čili studenti z jiných zemí. Letos máme Vietnamku, Číňanku, Australanku, máme dívku z Peru, z Brazílie a kluky z Argentíny, z Jordánska a z Indonésie. Celý projekt probíhá v angličtině, ale vždycky využíváme i jiných jazyků. Letos je to hlavně španělština, protože tady máme jeho Američany. Týden probíhá tak, že v neděli večer našich 8 ubytovatelů si vyzvedlo své svěřence, poskytlo jim zázemí doma a od pondělí nastává rozvrh. Během toho rozvrhu chodí stážisté do hodin angličtiny, jak už jsem řekla, také španělštiny a prezentují své země, prezentují sebe, své záliby a učí naše studenty k toleranci a učí je mít rádi cizí jazyky, a učí je mít rádi cestování a poznávání světa a myslím si, že mají velmi pozitivní vliv na naše studenty. V našem gymnáziu je projekt určený pro všechny studenty. Všichni, každý student naší školy se setká se zahraničním stážistou minimálně v hodinách angličtiny. Potom ještě v té španělštině a pak ještě budeme mít zase v pátek projekt, který se jmenuje Global Village a tam budou jednotliví stážisté předvádět své země také trošku jinak, třeba budou oblečeni v typických svých oblečeních svých zemí, budou třeba dávat ochutnávat své typická jídla a tam se zase vystřídá celá škola. V pátek 6. února se k zápisům do základních škol chystají desítky budoucích prvňáčků. Aby se noví žáci seznámili s novým prostředím, uspořádali pro ně základní školy v Otrokovicích dny otevřených dveří. My jsme se s kamerou a mikrofonem vydali do základní školy Mánesova na jeden takový den otevřených dveří podívat. My jsme si přichystali den otevřených dveří tak, jak jsme zvyklí, čili první 4 vyučovací hodiny jsme měli otevřené pro všechny rodiče, přátelé, školy, babičky, dědečky a zejména předškoláky, kteří se přišli podívat na přístavbu v hojném počtu. No a teď odpoledne máme připravenou prohlídku školy a ve vybraných učebnách máme program, takže ve fyzice se můžete jít podívat do krčí nory, v zeměpise bude putování s světem, samozřejmě naše vychvalovaná animační dílna si připravila program, takže i animace. No a zase pro předškoláky máme nachystaný program ve školní družině, aby se seznámili se školní družinou, se zájmovými činnostmi, které školní družina vede. Takhle svítí Neo. Vodík. To je plazma různých plynů, kdy máme vzduch, nebo spíš plyn, vysoce ionizovaný. Kyslík. A dusík. A oxid uhličitý nám trochu probudí. My se snažíme být specialisti na všechno, ale nejvíce nám daří v jazycích, to se musíme pochlubit, že letos máme 3 dny v týdnu ve výuce rodilé mluvčí, pravidelně celý školní rok, takže všichni žáci naší školy od té první až do 9. třídy se s rodilými mluvčími běžně ve výuce setkávají, točíme to tak, aby potkala tato výuka opravdu všechny, plus samozřejmě máme několik projektů, které jsou zaměřené na výuku cizích jazyků, takže to je to naše nej, no ale samozřejmě si myslím, že jsme se hrozně moc posunuli v moderních technologiích, čili práce s tablety, práce, která posouvá i učitele, i žáky v této oblasti zase o kus dopředu. Nedávno navštívili Mánesku školní inspektoři. Jak dopadla hloubková kontrola?
Vidíte, že se usmívám, takže máme důvod k úsměvu, musíme se pochválit, protože jsme byli hodnoceni tím nejvyšším hodnocením nadstandardním. To znamená, zejména oblast materiálního vybavení a oblast vedení školy dostala tady to hodnocení, a když nám hodnocení předával vedoucí školní inspekce, tak říkal, že s ním šetří jako se šafránem a že je jenom malé procento škol, které ho získávají, a že u nás se rozhodli ho udělit, takže na to jsme opravdu pyšní.